Moje bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause byla pochopitelně kladná. Ačkoliv se člověk tak jako snaží třeba dělat něco 15 let, aby si ho pan Kraus všimnul a pak stačí jedna facka a je hotovo. Tuším, jaký okruh témat si na mě pan Kraus vymyslel, tuším. Já doufám, že se budeme bavit o nose, protože si myslím, že ho máme oba dva docela podobný, tak doufám, že třeba i tam někam zabrousíme. Jsem lehce nervózní. Plyne to taky z toho, že jsem teď 7 dní nic nedělal a na dnešní den jsem vlastně poprvý tak jako mezi lidma, mezi médiama. Já jsem dělal dneska první rozhovor a vy jste vlastně teď druzí, takže uvidíme. A dámy a pánové, naším prvním hostem je Jakub Štáfek. Dobrý večer, Jakube. Vytáhněte nám to, my se tady budeme pouštět rvačky, ale kdyby to náhodou někdo nevěděl, Jakub Štáfek je sice herec a vlastně i scénárista a i režisér, ne? Tak trochu. Ale teďko je hlavně slavný vítěz zápasu MMS, nebo jak bychom to měli říct nejlíp, aby tomu lidi rozuměli ty, co... Řekl bych MMA, ne MMS. MMA. To je MMA, jo. MMA, no. A MMS je něco jiného. To si posíláme, ale... Tak počkejte. To si posíláme SMS, ne? A když chceme fotku třeba, tak je to MMSka, ne? No, nechme to bejt, dobře. Já dávám fotky normálně do toho, do SMSky. Máte ale možná starší foťák, ne? A teda telefon. Já posílám vlastně fotky většinou telefonem. Ale tak dobře, ale je to jako tady z toho zápasu, tady to máme. Tohle je nástup k tomu zápasu. Ano. Ale měli bychom říct, že vy jako herec, který hraje tady u konkurence v seriálu řadu let, se kromě toho rád věnujete sportu, že jo? Fotbal. Taky. Hrál jste fotbalistu. Ano, hrál. Seriálu Vyšehrad, že? Ano, já jsem vám shodou okolností vzal takhle DVDčko, no, abyste se po večerech nenudil a mohl se podívat. No, tak to mají takový ty fotbaloví fanoušci ohromně rádi, že? Jo, nejen fotbaloví, jako jo, fanoušci. I hokejový. Taky. Ale jo, tak je to takový seriál o fotbalistovi, který je populární, ale k tomu se věnujete sportům a teďko ještě, jak je to dlouho, co jste se rozhodl, že byste šel zkusit to MMA? Ta nabídka přišla někdy před prosincem minulý rok a vlastně od nějakého března, dubna jsem začal trénovat. No a když tady náhodou by někdo nevěděl, co to je, tak mohl byste to popsat? Jsou to smíšený jako bojový sporty, víceméně tam prostě je tam všechno. Klec, kam no. Se přijde a jde o to dva chlapy většinou, že jo? No i holky, na to se nekouká úplně tak dobře. No, ale holky bojují zvlášť. Ano. Jako spolu holky prostě. No holky, jako no. Ženský souboj. Ano. No, aby to nevypadalo, že přijou chlapy i holky. A mlátí jako. Holky. Jako. No. To by byla sranda. Nebo koho si vyberou. No a přijdou, jsou v kleci, jsou dva. Ano. A vlastně má to nějaký pravidla, má to nějaký regule taky z hlediska toho, jak můžete toho soupeře případně napadnout, že jo? Ale je to věc, která je ohromně populární a vlastně to tady bylo poprvé takhle velkolepým podání, ne? Myslím si, že poprvé se dokázala vyprodat O2 Arena v rámci bojových sportů. No a teď se podíváme. Tak tady máme první kousek, to je, když se chystáte na to. No. Vybíral velmi důsledně nástupovku. Ta druhá a teďko, prosím vás, to mě řekněte, tak to jste byl v šatně, tam jste jako ready. No, tam jsem byl. A tady proč vám dává napít ještě? Tak jako předtím jako dostanete jako napít, abyste si vzal jako zuby a aby to nějak jako... Jo, takhle, zapil ty chránič, zuby, jo, ten chránič, jo. No. Jo, tak to já dělám ráno vlastně. Ale ty jsem nepolikal, jako. Já je taky nepolikám, ne. Si nandám, zapiju a jdu do práce, no. Pohoda. Jo, počkejte, teď promiňte, jo. Pohodě. Já jsem na to zapomněl. Já jsem dneska dostal dárek. To jste v životě neviděli, Jakube, vy taky ne. Okay. To vám musím ukázat, jo. Takový ledort. To je hezký. Jsem dostal od jedné společnosti, která dělá takovou službu, že rozváží jídlo, když chcete. Na těch já jsem dost závislý. A podívejte, jak je to krásný. Jedinou chybku to má.
Tak já jsem hezčí než tenhle ten, ale tak je to, to je jedlý všechno. To chápu. Takhle chápu. Kdybych to neřekl, nemůžete to vědět. Když je to dort? No ale to nevíte, jestli to, to je marcipán, nebo co to je. Tady chybí bandy malý. Vy můžete sladký? Teď už jo. A chcete? Dal bych si rád, jestli... To znamená, že to mám řezat, jo? Ne, tak to uděláme jinak. Probereme tohle, pak to říznete vy, jo. Máte tu ruku a jo, to mně no. Se to rozpadá, já nemám dobrý... Ne, já taky nemám dobrý řez, já jsem hrozně nešikovný na tyhle věci. Jako. Jo. Jenom jsem chtěl říct, ta postavička vám není moc podobná. Není, no, to je jedno. Dobrý. Tak je lepší, než by byl hezčí, než já. To rozhodně. No. Takže dobře, tak počkejte, to máme tady tohle. No a... Ale nakonec myslím, že byl správně. To je těsně předtím, že jo? Hmm. Už se nic nekontroluje, váha takový, to už je zkontrolovaný. Ne, už je den předtím jako všechno hotový, teďka už jenom se člověk rozloučí s týmem. No. Než přijde na posed do kontaktu teda, pak přijde ten rozhodčí, ten ho namaže a jde se na to. No a to, to jsem se chtěl zeptat na to mazání, to vypadá, mě takhle krémovala maminka, když jsem šel ven. Jak oni vás tady krémujou, co to jako je? Jako abyste byl kluskej pro soupeře nebo co? Ne, tak aby tam nedocházelo. Teď to dělá, že jo? No tohle mě dělala máma, no. No, přesně no. Takhle. Takhle jste si u toho zpíval taky? Já jsem teda zuby měl svoje, no. Jako... A také mě kremovala a že venku je zima třeba, nebo jo, tak. Jo, chápu. A oni vás nakrémujou proč? Mě bylo docela vedro v tu chvíli teda popravdě řečeno. No to chápu. Ale krémujou z toho důvodu, aby tam nedocházelo k těm katům jako úplně prostě, aby ta pokožka byla trošku kluska. Kluska, jo. No a teďko on takhle vás obšmejdí. Něco. Ukázal jsem mu, že mám zuby a šel jsem. Jo, to chtěl. No tady začíná ten zápas, hele. Jo. To si ho možná pamatujete, ne? Viděl jsem ho párkrát. Tady on říká ten moderátor, že on šel hned po tom takedownu, že vás chtěl stáhnout dolů, jako. Nebylo to úplně férový, ale tak... Jak to? To se nesmí, jak... Tak jako vždycky si tak jako plácnou, vymění si ty pozice a až potom se jde jako na to, no, ale... Jo. Tak on byl nějaký zbrklej. On mě chtěl dostat asi co nejrychlejce jako na zem. No, já si myslím, že mimo jiné tady se ten zápas asi jako rozhod v tuto jo. Chvíli. Mm. Jak to? Že ho to nalomilo jako v hlavě, že... Že se mu nepovedlo to stažení? Ten takedown, takže... No a co vy si říkáte, když jste tadyhle třeba v takovém... Já vůbec nevím, co jsem si říkal v tu chvíli. Takhle. Já si nepředstavu, že si tam mluvíte. Jako, ty já ti ukážu. Ale já myslel v hlavě, jako jestli vám něco běží. Tak chtěl jsem přežít, to bylo to hlavní. No, tak to mám, jako, chápu. No a teďko... Takovejhle ťukes. Teď on měl trošičku problém s váhou. A teď to přijde, hej. No a... Kuba Štáfek... Má obrovskou podporu. Má obrovskou podporu, říká. Od publika, jako. Hele, bang! Vy jste mohli komentátora. Jo, takovýhle, takovýho citoslovcovýho. A teď, hele. Bang. Teď přijde jiný bang. Hmm. Já jsem dobře věděl, že Benko bude honit. No vy tak jako připozdrháváte, toho myslím zmátlo. My tomu neříkáme chytrá tuška Honzy. Já tomu říkám, že jsem byl trošku zesranej, tak. Oh. Ale to chápu, že jo, tak člověk tam je taky poprvé. No jasně. Teďko ono se tam ani moc daleko zrnout nedá, tam je pletivo všude. Je to oplocený, no. No to je debilní, stojí u toho, odevři to! Na co čekáš? Odevři to! Tak. No teď dostane. Teď jste hrábnul vedle, no toho má to. Byla taková facička. Facička, to si mohl myslet, že jste jako nešika. A teďko, teď ho to čeká chudáka. Boom, bang, bang, nazár. My bychom si to tady mohli dávat zpomaleně a takový. A vy jste mu jí dal levou a dostal to na ten vypínač? Dostal pravou vlastně na tuhle tu stranu tváře a pak ještě z druhý tak jako reflexivně byla ta facka. A dostal to na vypínač? Dostal, no. Jo, já jsem se tady nedávno dozvěděl o tom vypínači.
od kolegy vašeho jednoho. No. Jo, Muradov tady, vy jste. No, no, Muradova, a ten vlastně mi ukazovali, kde ten vypínač, já to chtěl vědět na doma, nebo jo, tady. Jo, jo. To chápu, já jsem s ním byl právě před tím zápasem týden v Polsku na soustředění, tak mi tam Poláci taky ukázali vypínač párkrát, no. A já vůbec nevěděl, že to máme. Máme. A ona je to kolikrát dobrá věc, jako, a já se tím vyřeší spousta věcí. No ale člověka nenapadne, že je takhle jednoduchý vypínač, že to tam flaknete a ten člověk se vypne. A na druhou stranu někdy může být i výhodný, že i doma můžete říct, promiň, mě někdo vypnul. Jo, rozumím. Nebo jsem se uhodil do vypínače. No, ale tak dávám takovýhle zdravotní pití, mě se tady vylilo, počkejte, já to otřu. Dejte si, to je takový zdravotní, to máme pro sportovce tady. Děkuji. No, ale tak to byl úspěch jako hrom, že jo. Kolik to bylo, 69 vteřin? Nebo 69, no. 69 vteřin, řev, lidi nadšený, vy taky ne? V tu chvíli to samozřejmě člověku tolik jako nedochází, ale pochopitelně ten pocit před tu vyprodanou tu arenu, když člověk vyskočí na to břevno, to je 20 tisíc lidí, že jo. Týden jsem byl zavřený doma, takže jsem vlastně poprvý mezi lidma teď. Vy jste si to vychutnával? No, ono mi to jako nedocházelo, že jsem chodil jenom s telefonem na záchod, ze záchodu zase do postele, pořád jsem na to čuměl a nechápal, no. A koukal jste se na to pořád? Asi 69krát jsem to viděl. Jo. Teďko, co životospráva před tím zápasem? Jste musel asi výrazně změnit, ne? Já jsem měl krabičkovou dietu, no. No, jako nebyla to úplně jako dieta, jakých kalorií jsem měl docela dost. Já myslel večírky a takovýhle věci, že? Tak to jsem nedělal už moc jako předtím a nejde to skloubit, no, úplně. To nejde, ne? Nejde, no. Teďka jsem se dvakrát ožral v tom týdnu a bylo to strašný. Jako, myslím, že jsem na tom baru pořád jako dobrý, ale už to není nic pro mě. No, ono buď bar nebo klec, ne? Je to tak, ono to kloubit nejde. Nebo se člověk může případně v baru cítit jako v kleci na závěr, ale ta životospráva musí být docela podřízená, takový poslední měsíc, to už je. Všechno. A váhu taky? Váha taky, no. A jak je to s váhou? Vy tam jdete s tím, že oni vám řeknou, kolik budete vážit? My jsme se domluvili předem na váze na 84 kilogramech, ano. A jak domluvili? Oni řekli, budeš vážit 84 a přijdeš ve čtvrtek, jo. No, půl roku dopředu mi řekli, budeš vážit 84 a přijdeš ve čtvrtek. Jo. A vy jste v té době vážil kolik, když vám to říkali? Jakých 92, 93, jako nějak takhle. Ježíš, má fakt, jo. Takže hned domů a krabičky, jo? Co méně, já tak jako vlastně ale ten poslední třeba měsíc do toho zápasu už to nebylo tak jako horký, už mi třeba chyběly, já nevím, 3-4 kila. Jo, že to bylo na dobrý cestě, no, ale Nehubnul jsem jako 10 kilo měsíc do zápasu. To je jako. Ale zase já, když jsem hladovej, tak jsem steklej. Já taky. Takže je možná dobrý do té klece hladovej. Jo, jo, a já jsem teď hladovej, jenom jsem chtěl říct. Teďko? No. Mám tu ten dort, he? Já bych to dal, radši. Zlatý dort. Já to myslím hlavně kvůli vám, že jo, prostě, aby náhodou se něco nestalo. Já nejsem teď hladovej. Aby jsem tady nevypnul ale světla třeba. Nebo ne, to ne, ne, já jsem říkal, že jsem hladovej, jsem se, já teď nejsem hladovej, já musím nám přinést talířky, lžičky, ubrousky a řadu takových věcí, co se používají. Takže se je to na dlouho. Ale, no to oni to přinesou potom během, hele, už je to tady. To je americký pořad tohle, ale tak, Jakube, u příležitosti toho. Můžu hlavičku? Prosím. Já myslel, že dám Honzíka stranou. Aby se na to Brouček díval. Jak to Jakubu Bek řeže. Dobře. Protože tohle nemůžeme hned sníst. Já to chápu. No, to nejde. Já s tím chci domů taky a ten. Ježiš, to je těžký. Tak. No, výborně. Ježišmarja. Takhle, vy si dáte půlku, anebo to ještě rozřízneme? Jako, co vám budu povídat, já bych ji zvládnul teďka, takže. A dejte si, tak. Tak to můžu? No jo, to můžete, počkejte, já vám tady dám. To stříbrný nejeste. Chápu. Jak to uděláme teď? Tak. Teď, je víte, moc dobrý. Teď víte, co já mám za problém? Já jsem hrozně slušný člověk, jo, ale
Hnusnej jsem jenom, pokud jde o jídlo. Já vůbec nemám hlad, ale když takhle někdo jí, tak ho dostanu, protože mně to přijde, že mě to sežere všechno. Jako. A s váma teda to jako jsem dostal silně nějak. Takže já si musím dát malej kousek, abych k vám měl dobrý vztah jako slušný člověk, protože jinak já bych se vůbec nemohl soustředit na ten rozhovor s vámi, protože bych furt myslel na to, on mi žere celý ten dort. Tak. Dejte si, jeste klidně. Jo, jo, jo. No, my jsme tady moderní, my mluvíme a žereme zároveň. No a teďko jste si dal volno teda, jo. Já jsem si volníčko od práce. Tady jsou ubrousky. Děkuji. No, ale tak to máte dovolenou, ale jako myslel jsem pracovně. Budete točit zase něco, nebo budete... Yeah. Kdo tady sedí po mně? Vy jste jak můj syn, kdybyste byl. Který? Kterýkoliv, já to dělám taky. OK. A my dokonce, nám to rodově padá na stejné místo. Všem. Při snídani, takový čtvrtý, pátý sousto. A to se na to soustředí. A bang, je tam. No ne, jestli budete točit něco, nebo tak? Až na jaře. Máme v plánu právě celovečerní film v Vyšehrad. A do té doby vlastně nemám vůbec nic. Budu se na to tak nějak připravovat. Asi budu muset trošku jako zase stlousnout, abych na toho fotbalistu vypadal, že jo? Jo, to je pravda. Uvidíme, no. Teď jsem někde zachytil. Si chlastat budu muset taky zase, že jo, abych... No prostě kompletní přípravu. No, prostě. Hodím si to prostě na kruize, jako. Jo, jo, jasně, no. A, no, ale dobré teda. Hledajte, a vy prejte, tajíte partnerku, protože se bojíte, aby ji zase všichni neznali, jako tu předchozí. Já vůbec nevím, kde to vzniklo, jako. No taky nevím, já jsem to viděl v nějakém bulváru. Přitom já jsem homosexuál, mám partnera, že jo, jako já nevím. Tak to je takzvaně blafák. No. Naznačím, že jedu doleva, dám blinka doprava, že jo? No. No, je to tak, nebo máte nějakou novou přítelkyni? Mám slečnu už nějakou dobu, no. A vy jezdíte s tím fotbalem ještě s takovým tím... Real to Praha, myslíte asi. No to je charita, že jo? Ano, ano, ano. A to je dobrá charita. To je super, to je super. Jak ona funguje? Že si ty lidi vyberou... Nás si vždycky zavolají v rámci nějaký příležitosti, třeba v nějakého výročí fotbalového klubu nebo to. A my tam vlastně jedeme. Naší podmínkou je, že veškerý ten výtěžek z té akce jde na charitu. A my jsme rádi, protože... Jde na charitu v tom místě, ale ano, ne. Ano, ano, ano. Oni si tam vždycky vyberou lokálně pro koho by nějaký, to chtěli. Pro koho by to chtěli a tam vlastně jako přispíváme. A je to dobrý, my jsme dobrá parta. No, ale to je krásný nápad. Oni si vyberou, na koho by chtěli, aby ten příspěvek šel. Musí vybrat peníze na ten základ nějaký organizační. Přesně tam nějaký vstupný a tak dále. Vstupný a doprava. My tam přijedeme bez nároku na honorář, zahrajeme si fotbal, rádi se vidíme, dáme si pivo, že jo. A... Přijdou diváci, zaplatí vstupný a výtěžek dostane ten člověk, co se přijde. Výborný nápad. Jo, jo. A kolik let to děláte? Já si nejsem od začátku, ale kluci, myslím, že už minimálně 8-10 let to dělají, no. Hala, hoďte to do sebe, ať můžeme pokračovat. Já to tady asi nechám pro ty další. Co? To ne, ne, dokud to ne. To ne, dokud to nedojíte, tak tady počkáme. Takovýhle machírky jsme tu měli už, ale to s ním, tohle si dám a už fakt nechcete. Zatím ne, děkuju. Jak zatím? No já to s ním potom zákulisí, že jo? No takhle, ono tady můžete jíst i během pořadu, protože se tady... Tak až nebudu mluvit a přijdou ty další, tak já to tady budu v poklidu, jo. Tiše, bez hlaskání papat. Dobře, jenom bacha na ten gauč, jo. Jo. Protože tak. Ten má ještě větší cenu, než my dva dohromady. Jo? Jo, rozumím. Jakub Štáfek! Týmový tričko, já jsem jich udělal zbytečně moc a on nikdo nechce, tak je to XL-ko, já myslím, že vám to bude, že v tom můžete třeba spát. Hele, děkuju moc krát. Na zahradu, jak dělaný. Děkuju moc krát. Není zač. Tak. Popravdě řečeno jsem byl trochu zaražen, protože si myslím, že jsem zde byl relativně nedávno. A vzhledem k tomu, že jsem měl naplánovaný rodinný výlet v Mariánských Lázních,
tak se mi sem zpočátku úplně moc nechtělo, ale byl jsem přemluven, že prej o mě hodně stojí, tak se nedalo svítit a musel jsem zavrhnout budoucí ženu a dceru a jsem tady. Myslím si trošku, že ho bude zajímat koitus s jeho ženou, Ivanou Chýlkovou, který jsem měl jen ve filmu. Takže si myslím, že se to může trošku motat kolem toho, ale doufám, že tady neproběhne žádná žárlivá scéna. Asi by mě zajímalo, jak probíhalo natáčení a jak vzpomíná na natáčení Dívka na koštěti. To mě napadlo teď shodou okolností, protože mám takový dojem, že to včera dávali, že jsem to včera na chvilku zaregistroval. A on je tam takový mladionkej, kouzelný, s těma králíčíma úškama, to je boží. Jsem trošku nervózní, ale to je přirozený proces, když se jde sem na červené křeslo, ale nedám to panu Krauzovi zadarmo. Není zač. Já děkuju. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Štáfek. Jakub Štáfek tady byl před nějakou dobou, když vítězně se serval v MMA. Je to tak? Já jsem vám přivez dáreček, já jdu... Jste hodný, počkejte, já to dopovím, dobře, ale taky. Dneska je tady, byl i tenkrát herec, dneska je taky herec a dneska je navíc režisér a producent. Má za sebou první týden premiéry filmu Vyšehrad. Velmi úspěšný začátek, přes 200 000 diváků. Já vám k tomu srdečně gratuluju. Děkuju. A... A to je takový potutelný úsměv, takže to odevřu opatrně asi. A chtěl jsem říct, já jsem ten film ještě neviděl. Je to Papkání, já vím, že máte rád Papkání, takže se nemusíte bát. Jo, no tak to jste hodnej, no to je z Mariánek, vy jste v Mariánkách na dovolení. Ne, já jen právě z Mariánek, oni to tam mají všude, je to levný, jak jsem tam si říkal, kupit, co chci. To jsem si říkal, ale já jsem chtěl říct, já jsem ten film ještě neviděl, ale viděl jsem to, co jste dělali předtím, ten původní Vyšehrad. Ten seriál. Protože jste to dali Ivance. Ano. A my jsme se na to s Jankou koukali, já jsem se u toho výborně bavil. Fakt? Jo, opravdu. Mě těší. Protože to je takový... A tohle máme upoutávku na to, to si dáme... Začne to a tady nemůžu jít říct. Co to bylo tohle to první? Ty prostě musíš dělat to, v čem jsi nejlepší. Já jak to myslíte? To je záběr. Není fotbal, nebudu hrát fotbal prostě. Pověsil jsem kopačky na hřebík. Když nám přišel, tak byl samý holky, samý kalení. Čau, jsem tvůj syn. Tak už mu řekni, že to není pravda, ne? Před 9 lety jsme spolu spali. Kolik tě? 8. To nesedí, jo. Ty by ses o dítě nedokázal postarat ani měsíc. Ale dokázal, baby, doma je levá zadní, ne? Nedáme si panáčka. Rád. Kdyby cokoliv, tak volej. No, jasný, prostě. To bylo na mě. Co budeme dělat? Hovno. Budeš tu měsíc, pak se zase pakuješ. Vstávej, vstávej. Já, co děláš? Víš, že všude to bylo. Fotbal je hra pro potomce. Ty vole, my spolu nemáme vůbec nic společného, chápeš to? Tady něco, co by třeba bavilo jeho. Třeba domino. A teď tam já nemůžu, když jsem tam naposled zechcel bar, vole. Ne, ten striptýzovej klub, ty demente, tu hru myslím. No tak to nám stačí zatím. Ne, ale... Víte, tady kdekdo, když chce být vtipnej, tak je sprostý a tak. A já bych řekl to i u toho prvního Vyšehradu, tady ta sprostota má svou autenticitu, vychází z takového prostředí, který taky trochu znám. Je to takový syrovější, ale autentický.
nemá to ty falešný takový humorný nějaký kejkle a pózy, ale je to tak jako... A kostel světa fotbalu ještě, ten já tak dobře neznám, to vy znáte asi líp. Možná trošku, no. Já jsem díky vám vůbec objevil ten Vyšehrad, teď jsem o něm nedávno čet s úplným úžasem, když byla ta aféra s těma funkcionářema a s tím, tak jsem si říkal, já to znám od toho Štávka, ale je to něco, co je jadrný, ostrý, tvrdý, někdy hodně, ale myslím si, že to patří k tomu světu a má to svou autenticitu, protože v určitým, někdo omdlel asi, v určitým věku řada mužů tak žije. Jo, asi jo, je pravda, že ten seriál je o dost přísnější než film, si myslím, protože taky jsme byli mladší. A tak jste byli takový jako rozdováděnější. Přesně tak a nějakým způsobem jsme dospěli a vlastně si myslím, že i přesto, že jsme pořád přísný v tom filmu, tak to má i nějakou hloubku. Ne, nemějte mindrák z toho, že to má mít hloubku a poselství a tak dále. To potom, hlavně nedejte na to, co o tom píšou, pak nějaký takový pochybný existence, ale ono, mně se na tom líbilo nejen ta autenticita, že to je z toho fotbalového světa, ale i dobře hráli řada těch lidí. Ivanka hrála fantasticky. No Ivanka v tomhle hraje. No jestli. Ona to s chutí přijala tu roli. Já vím. Ono to není nic velkýho, co vím. Jak se to jako vezme, no, tak... Jo, já to neviděl ještě, co tam hraje vlastně. Co se ptám, co tam hraje, oni se smějou, čím to může být? Máme tam koitus, ale jenom takový jako malinký. Jsi začal hrát na primáře nebo co? Jak to se mnou mluvíte? Máme tam koitus? Jako vy mě budete po těch švech Vyšehradech říkat koitus tady? To vypadá, že to je nějaká nemocnice na kraji města. Jak to mám nazvat jinak? Tak je, dobře, tak je to taky lehký prcání, no, tak já... Já nevím. Tak už se pohybujete v rozmezí koitu s prcání. Jako mezi to už nenajdete tam nic? Máte poměr, styk, no to ne. Ne. Vy máte koitus nebo prcání. Je to tak? No tak, proč ne, no? Stačí pár slov a domluvíte se, že jo? Jo, i v zahraničí. Prosím vás, jak dlouho to tam trvá ta scéna, nebo? Mě utěšuje to slovo malý. Je to chviličku, já bych řekl, že třeba, tak já nevím, 30 vteřinový koitus, no. Furt neříkejte to koitus, nebo se to zvládne. 30 vteřinový prcání, dobře. Co když se na to teď dívají děti, hele? To vy nevíte, že my máme ten zákon, že do 9:30 nesmíte mluvit prostě. Ty děti si pouštějí porno ráno v 8 na YouTube. A tady blbouni postarou, ne, do 9:30 nesmíte nic, protože sedí malé děti, jedí piškoty a dívají se na televizi. On si dá ráno porno a ještě tam hraje jeho fotr, hele. Je možný. Vodička pro mě jenom, ne? Ne, ta zbyla po Havelkovi, ale já vám můžu nalejt. Myslím, to hodně, děkuji. Že po dnešku některý děti řeknou, na tenhle pořad se budu dívat. Ten vypadá, že je pro mě. Ne, mě zajímá... Já to podám. Budete tak hodnej. Tak to víte, to je úděl, když máte ženu herečku, tak tohle je každou chvíli. Ale byla skvělá zase. To nepopisné, jako nebudem se v tom patlat. Dobře. Jsme to bejt. Buďte ke mně decentní, jako... No a tak teďko, když to má úspěch, tak teď si odpočnete, ne? Asi jo, určitě. A pak uvažujete, že byste si pak možná asi zase něco natočíte, ne? Asi jo, nebo nějaký zápas třeba. Jo. Byl byste tak hodný v tom příštím, Ivanka už nebude moc asi. Mě říkala něco jiného, tak já nevím. Ale... Vám jo. Kdy? Kdy jste s ní mluvil naposledy? Těsně před premiérou jsme se potkali, jo, na Vinohradech. Se potkali úplně náhodou. On neříká, kam jde, ale... Myslím, že nebude moc teďko po druhý. Ona... Mě říkala, že může, no, ale tak... Jo, no tak já určitý vliv taky mám, jako...
To neříkala. Super voda. Dobrá. Jsem rád, že aspoň něco vás tady nadchlo. Super voda, jo. No a... Já totiž ona pořád zdůrazňovala, já tam mám takovou malou roličku, pořád říkala. Nikdy jsme se nebavili o tom, jakou. Jsem nevěděl, že to je taková rolička, ona je to spíš rulička teda. A říkala, ale že jako ráda na to vzpomíná, že jí to bavilo a tak dále. To jako se mi to trošku začíná vybavovat. Proč tak malá role jí tak hodně nadchla? A má byla malá, ale zásadní v rámci toho příběhu. Jo, ale jak se na to přišel, že by to mohla hrát ona? My jsme chtěli nějak, tak nás třeba v první fázi, já to asi můžu říct, napadla jako Vilma Cibulková, ale my jsme chtěli, aby to byl protiúkol pro tu danou herečku. Jo. A Ivana byla vlastně hnedka druhá. Říkáte volba. Ivana, že jste se poznali, že blízka. Že... Jsem rád, pane Štávku, že jste se tak zblížili. Já jsem taky Ivana rád. Byla na to ideální a tak. Tak oni tam hráli taky fotbalisti, že jo? Ano, ano, je jich tam dost. A to je pěkný, to se mi líbí. A některý hrajou dobře. Tomáš Rosický hrál asi nejlíp, my už jsme to taky několikrát říkali. To je zajímavý, že mu jde fotbaly hraní takovýhle, že jo? Jo, je to překvapivé. Ani jedno a jemu oboje, to je zajímavý. Někdo se nažere jako a nemá dost, no. A prosím vás, no tak vy v rámci toho... seriálu, co jsem viděl, a Kojtus, to tam je na denním pořádku, že jo? Mm-hmm. Asi o tom máte nějaký ponětí ze svého soukromého života z dřívějška, ne? Je to možná, hodně jsem toho pochytil od kámošů. No takhle, slyšel. Hodně jsem čet, viděl jo, jasně, jako prostě věci. Jste si udělal rešerše vlastně na to. No, já jsem byl to dítě, který v 8 ráno stávalo k tomu pornu na YouTube, že jo? A studoval. Já studoval. No, studoval. No, tak... Já nevím, jestli na to mám chodit vůbec. Běžte, já myslím, že je to zábava tak i pro vás. Vám se řekne běžte, ale... Vemte rodinku a vyražte. No. To už jsme takhle absolvovali párkrát, no. My pak s Jachymem koukáme do země a potíme se. A Ivanka nám říká, to nic není to nejlepší, teprv přijde. To je zajímavý, že jako... Byste chtěl, aby jsme se na to šli podívat, no. Já jsem to teda plánoval, ale teď to je nějak na začátku toho filmu? No, nějaká do 20. minuty si myslím, že se tam všechno stane. Jo, a to tam je takhle jako a pak už se to tam nerozumí. Jo, pak se ještě Ivanka objeví. Jo? A jako zase? A tak na to běžte, to já vám také nebudu říkat, že jo. To je ne, tak mě to řekněte, protože dvakrát to neutáhnu, to vám říkám. Jednou to se zbude zapřením, přežiju, jestli to je dvakrát, já tam nebudu dívat se na scény, které si budu opakujou s mojí ženou nějaký kojty vaše. Všim jste si, že jsme řekli kojty, ne kojtusy. Řekli jste to moc hezky, mně se to líbí. Ne, líbí to taky asi správně. Jo, je. Kojtus, kojty. Kojtusy, kojty. No to vypadá korty, já neumím rl, ale je to kojty. Kojty, ty. Ale... ne, neberte to jako osobně, ale... No, tak to máme zase radosti, no, tak to se těším domů, že si popovídáme. A nejhorší bude takový to, tak tam byl dneska Štáfe. Nekece! Ale pěkný, jinak mně to je sympatický. I to počínání, mně se to líbí, protože už vidím některé tyhle ty sfajnovělý teoretiky, jak se nad tím budou zase zalamovat. Ale lidem se to líbí, mně taky, takže to je správný a je dobře, že tady někdo takový a také to dělá. Děkujem. Já jsem to říkal vám. Jo, jo. Že vy mluvíte množné čísle, no. Bude nás víc. Ne, vy jste chtěl být pokorný asi. Já jsem být pokorný, no. Prosím vás, vaší řečí, na tu pokoru se už vyserte. Jakub Štáfek! A
A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Štáfek. Dobrý večer, Jakube. Já vás zdravím, Honzo. Rád vás vidím. Já taky. No, jak se máte? Pojďte do mě, neprodlužujte to. No jo, ale já nemám čím, hele. Vy jste tady byl ještě před tou rvačkou, nebo až po té rvačce? Po. Po. Po a dva roky naspátek, jsem tady po třetí dneska. Jo, to vás bude nějak často. Já si říkám, no. Asi právě... došli chlapi, no. To bylo obecně zajímavý lidi, jako. Zajímavý lidi, no. Mluvný takový a... prostě někdo, kdo ty lidi táhne. Ale prosím, vy jste ale mezi tím si pořídil dcerku, ne? Od té doby. Jestli se to tak dá říct, ano, narodila se mi druhá dcera. Narodila. No takhle je asi vaše, že jo? Doufám. Ono je to jedno, člověk si zvykne a přilne. To mi žena taky říká, to je pravda. Jo. A vy máte dvě dcery, ne? Ano. Aj. Úroční teďka. To bude bolavý. Bude to těžký, bude to tvrdý, ale já se nedám. No, to říkáte teď. Ale počkejte, až jim bude 14 nebo 13. O tomhle se budeme bavit dneska? Ne, já jsem si tak jako zaradoval, že naštěstí mě tohle nepotkalo, ale... Vy nemáte ani jednu holčičku? Ne, ne. Vy máte kluky jenom. Pán Bůh věděl proč. Já třeba bych ten testosteron jako nechtěl. Já bych si s ním nevěděl rady, popravdě řečeno. Já když to vidím u kamarádů, jako ty kluky... Jako chlapečka? Jako ze začátku samozřejmě v rámci toho ega, tak člověk chce mít toho svého následníka trůnu, že jo? Ne, to já nechtěl žádný následníky, jako a mě následník nepříjemný, furt za váma čeká, kdy padnete, aby tamhle. To je hnusný. To je pravda. Jemu blbě. Už je to tady. No ne, ale tak já jsem, my jsme byli tři bratři a dvě sestry a měli nás naši rodiče a otec z těch dcer byl nemocný a říkal, že lepší jeden nevydařený syn než dvě vydařený dcery. Prostě ta žárlivost tam je jaksi přirozená, je to vaše dcerka. Je to to křehký pohlaví. Máte určitý přehled o těch ohroženích, že jo? Jo, snažím se mít přehled, ano. Tak člověk, taky záleží, co jste byl zač, jo? Ve vašem případě ta holka se má, jako... Může spolehnout, že tátu má opravdu odborníka, který může tušit, co se děje, že jo? Jasně. Ale nebojte se, tak ono, dneska už se to mění, dneska už je to mezi lidma jiný, všechno je to rozvolněný. Dneska můžete mít tu přítelkyni s výhodami. Mm-hmm. Že můžete mít dvě dcery, dvě přítelkyně s výhodami. Mm-hmm. Ale už to není tak, jako že se vdala, teď je zakletá, no, to vám nehrozí. Dobrá tedy. To vás uklidňuje? Hodil jsem se tak do zenu teďka tou vaší... Jo, hodil jste se do zenu, ale hleďte, to je zajímavá věc, protože vy, když jste tenhle ten typ takový ten, co cvičí a já bojuje... Já přemýšlím pořád tím, jaký jsem typ teda jenom. No tenhle ten, no tak jako se tenhle, co cvičí a pere se, že jo, závodně. No teď pro zábavu. No teď ne, no ale tak bylo to, nebo... Vy jste hrál taky fotbal? Ano. Ne, ne, tak já myslím kvůli Vyšehradu, úplně Vyšehrad to je vaše dílo, poměrně slavný. Ano. A je o fotbale, tak mě zajímalo, jestli máte hlubší průnik jako do té problematiky. Znám se z relativně dost lidma z toho fotbalového prostředí, ať už z hráči nebo samozřejmě funkcionáři a tak dále, takže nějaký přehled mám, narážíte na něco konkrétního? Zatím mám takový pocit, že žádný mi otázce nedůvěřuje. To není pocit. Ale já tohle nemám, mě není čím ohrozit, jako tak septej, vím, nevím. Dobře, a hotovo. Tak jo, jak já se hodím do pohodového módu. Hoďte se do pohody, já vám ještě naleju. Děkuju. No ale tak dneska jste tady, protože teď má premiéru slovensko-český film, vlastně Válka policajtou. Ano, že? Ano. Kde hrajete co? Já tam hraju takovýho mafiána, co se rád pere. Podle mě hrál i v dětství fotbal, si myslím. A
Odehrává se to celý tak jako vlastně na pozadí Košic a Prešova a je to zajímavý. Je to vlastně specifický tím, že tam mluvím, Ježíš Maria, že tam jsou mluvím... fotky z toho filmu, ano, no. Ano. Máma neví, že kouřím. Ale tak je to role, tak je to v pohodě. No. Hraju tam takovýho mafiána, který dělá věci, který mě osobně by nebyly úplně příjemný. Jo. Tak no. Ono to trošku asi bylo těžký. Vy jste tam mluvil slovensky? No, slovensky se úplně nedá říct. Ale zkoušel jste to. Jako. Ta východní arčina je takový jako specifický jazyk. Jo, ale že... mluvil jste si to sám. Ano. To je dost těžký. Je. A oni jsou na to takový hákliví. My jim to tady odpouštíme, jak mluví česky, ale oni nám tam neodpustí, když jo, to mluvíme blbě. Asi dobrý. A do toho ten mafiánský svět na Slovensku byl jiný než tady. No, měli to daleko ostřejší, než jsme to tady měli. Oni mají jako takový oslavnější, jako mrtví se vystavují. Řežou se hlavy na náměstí. No, vyhazuje se do povětří bar. Češi jsou takový, já si to s ním vyřídím jinak. No, takový ano. Zalezlý trošku proti tomuhle, že jo? No, ale tak to je z 90. nebo z kterého období? 90. Mm. No, tak to tam bylo skutečně velký maso. Ono i tohle vypadá, člověk by ani nevěřil, že jsou to herci. Jak vypadá autenticky, že jo? Díky. Ne, tak to vás vybrali dobře, ale tak to muselo být pro vás zajímavý, ne, točit na Slovensku. Jo. Já jsem to párkrát zažil, teda asi dvakrát, a ono je to trošku jiný všechno. Jo, člověk má jako pocit, že je v takový, na tom východě takový exotický zemi, takže je to vlastně... No, jak já říkám, jenom Slovensko mi umožňuje pocit, že jsem mezinárodní herec. Ano. Díky Slovensku. No tak teďko to má premiéru. Ano. A co budete hrát dál? Teď budu mít relativně volno. Jo, jako no, ale chystáte několik Vyšehradů. Jak to víte? S vás nebudem tady hrát rozhovor jako rozhovor. No dobře, no. Já to nemám rád, já mám rád, když je to na férovku. No dobře, no. A vy taky, vy to všude říkáte, že máte rád, když chlap drží slovo, což se mi líbí. Připravujeme. Připravujete. Je to naše zbožné přání. Chtěli bychom rádi točit v létě. V létě. Mhm. No tak... Jak jste na tom časově? Já docela dobře, ale teď jsem si uvědomil, ono ten Vyšehrad... Vlastně můžete točit, vy tam hrajete toho Lavyho, nebo jak se jmenuje. Ono pak už to nepůjde hrát, že jo, toho fotbalistu. No, je to samozřejmě z toho důvodu zachytit Vyšehrad v té nejlepší možné formě, protože všichni stárneme a taky s tím blondětým raketovým inženýrem nechci být prostě spojovaný dalších 10 let. No, ale pak už byste musel hrát trenéra nebo co, takový... Je otázka, jestli by ho někdo k dětem pustil, jako no. To je jako, samozřejmě jo. No tak, ale aspoň předstírat, ale v tom fotbale ten věk hraje větší roli, než v nějaký jiný profesi, jako ve všech sportech, že jo? Takže to se musí trošku spěchat, ne? No, tak... A prosím vás, třeba by mě zajímala ta inspirace těch postav, které tam jsou. Tak to vychází vždycky z toho, že člověk něco pozná, taky si k tomu ještě představuje, že jo? Aha. A třeba ta slovenská manželka mě zaujala tam. Jasně, no tak oni to tak jako mívají, oni ty Sloveny jsou hodně temperamentní, jo. Obecně. Vy nějak znáte dobře Sloveny nebo líp? Dejte mi 3/4 hodinky a odpověď. Ne, tak já jsem se setkal s tím, že spousta těch fotbalistů... Já myslím, že jste se setkal se Slovenkou. Párkrát, ano. A ruce pryč od toho samozřejmě. A utíkat. Ono i víra Slovena je hanlivej vlastně. Jo? No, to vám řeknou Sloveny potom. Fakt? Tak doufám. Oni jsou Slovenky, ne Sloveny. Jo, no. Pravda, ano. Já jsem to hodil tak jako do slingu. Omlouvám se všem Slovenkám. No to už je pozdě, kamarád. Já jsem se setkal s tím, že spousta těch fotbalistů měli právě za přítelkyně Slovenky. Nějak je to bavilo. No? Jako takhle, koho to bavilo? Ty Slovenky nebo? Ty fotbalisty. Hmm? Jo, tak oni mají také čiaro. Mm-hmm. Čo? No, uměj jako, řekl bych, že český ženy jsou takový staženější, taky. Oni jsou temperamentnější, Slováci vůbec, to jste si všiml, ne? Já jsem to i říkal před chvílí, že jsou Slovenky jako temperamentnější právě. Vy jste říkal, že Slovenky jsou temperamentnější. Víc no, jo. Že jo, je to tak, ne? Říkal jsem to. Říkal to, jo. Dobrý, příště už jsem nechodil. Takhle to mám rád, je super. No, nekoukejte. Pan Kraus má pravdu. Vy patříte k těm hercům, nehercům jako já, což mě těší.
Mně taky. Říkají vám to nějaký takový lidi, že to je zajímavý, že jste herec, když nejste herec? Ne, ale jsem tady po třetí a říkáte mi to po třetí, no tak... No. Já to vždycky oslavuju, víte? Ono tady takových moc takový nechodí. Happening, no. Náš. Jako... Ne, tady vždycky přijde a jsou vystudovaný až za ušima, no. Nejsem, tak já si no. to s váma užívám trošku. Že přijde někdo, kde je taky z ulice, takzvaně. Máte pocit, že jste z ulice trošku? Trošku ano. Jo. Ulice mě utvářela. Jak se to projevovalo? No to, což mimo jiné velký pozitivum, zejména pro herce. Jo, no tak projevovalo se to hlavně tak, že jsem neměl vůbec žádný respekt k autoritám a šel jsem víceméně vždycky tak jako hlavou proti zdi. Jo. No a teď jsem tady na křesle. A šprc jste nebyl. Jako já jsem se neučil špatně, si myslím. Ale to chování dělalo problém. Ne, že bych byl jako vyloženě grázl, nebo že bych jako někomu ubližoval, někoho šikanoval, ale tak tenkrát se tomu říkalo, to vaše dítě je moc hyperaktivní a ADHD, on nevydrží prostě jako sedět na židli, nepozorný a tak dále. Já jsem chtěl být tak jako středem pozornosti a dělal jsem takový jako vylomeniny, ale nikdy to nebylo nějak moc záškodnický, bych řekl. A znáte takový to, že vás zkoušela, hrozila koule, ale pobavení třídy? A nebo trojka, ale nuda. No, tak to je jasný, vždycky jsem... Šel jste do koule, no, jasně, jo? Jasně, já jasně. Znám, no. No jasně. Já ji dostal. Já taky. Ale za ten řev to stálo. Jo, rozhodně. Pak jsem si říkal, že jsem idiot, no to už bylo pozdě. Mě to říkali doma spíš. Teda, doma. Jako, no. Já jsem zase doma říkal, že všichni dostali kouly. A maminka říkala, že ji všichni vůbec nezajímají. Ale tohle to prodat to jo. za to publikum, to znám výborně. Teďka zpětně, když se na to člověk podívá, tak to fakt stálo za to. Že? Stálo, že jo? No. Ne, tak já myslím, že to je podobný. Ona, myslím si, že ulice je možná lepší příprava na herectví než co jiného totiž. Pokud ten kluk tam obstojí, ono to taky není tak jednoduchý. No. Měl jste takový ty starší kamarády? No, od těch 14 let, když jsem byl na ulici, tak jsem začínal mít starší kamarády. Nekouřil jste? Taky. Jo. Let co? To je jedno, tam jde o to, jestli... Jo, kouřil, samozřejmě. Jestli jste trendy, jako takzvaně. No jasně, byl jsem hodně in. Jo? Hodně. No okay, a tam šlo, tam stačilo, že jste obstál mezi těma staršíma, že jo? Mm. Už to byl úspěch, no. A občas taky samozřejmě nějaká ta holka, že jo? Nějaká se tam naskytla, občas tam něco prolítlo. Jste měl nějakou starší, taky jednou jsem koukal. Měl jsem párkrát starší, ano. Čili vlastně jste si dělal vztahy k lidem starším. Jo? Tak... Nebudu to říkat. Pozitivní, jako... Že jste jako odmala už s penzistama hledal nějakou... společnou řeč, protože společnou jsem viděl, řeč, no. Že mě to taky jednou čeká. Že vlastně. Ano, máte to taky před sebou. A proč by měli být ošizený o vaši přízeň, když o to stojí? Ne, tak to já myslím, že máme řadu věcí, které nás spojují. Proto tak se raduju z toho, že jste takový, taky bez té školy. Je to na vás vidět, myslím, dobrým slova smyslu. Mě to těší, děkuju. No, je to takový malý vyznamenání. No. Jakub Štáfek. Já jsem vám chtěl dát tohle, ale vy si tam nalejte novou, jo? No tak... Mě jako, to jedno, to dám dalšímu hostovi. Pojďme to vyměnit takhle pro toho dalšího, já to budu takhle měnit, dobře, jo? Tak se dneska starejte o nádobí, dobrý, jo? Dobrý.